Nejlepší pocit, jo, lepší než sex, než cokoliv jiného. Ale... Mohl bys mi říct, jak tě to vůbec napadlo zkoušet takový bláznivý trik? Jak mi to napadlo? Zkoušet takový bláznivý trik? Vole, strašně těžká otázka. Ne, to... A jak se cítil? Michale! To podopadl. Napadl letní střechem. Hej, super, jo. Mám pocit, jak to bych přešel dějin. Ne, v klidu. Dá se to srovnat s nějakým jiným pocitem? Nedá to srovnat. Taký trik, když odjedeš, to je... Fakt nejlepší pocit, super, jo. Hej, dneska. Bez Kremer, ale jo, Michal Ješ. Fakt dneska nejlepší trik, jako. Super. Půjď se vyzvat.